hodině stání ve frontě si konečně posadíte na nejúžasnější horskou dráhu v zábavním parku. Motýly se vám třepotají v břiše, když vám muž obsluhující horskou dráhu zajišťuje bezpečnostní madla přes ramena a vy si uvědomíte, že není cesty zpět. Kolejnice stoupá do mraku. Tlukot vašeho srdce se zdvojnásobuje, když se blížíte k horizontu, dokud nedosáhnete vrcholu ve výšce 94 metrů nad propastí téměř svislého srázu. Teď není čas se ptát, je tato věc bezpečná? Jistě se budete ujišťovat, že ano. I když se nehody stávají, není zde vysoké riziko, že to postihne i vás. Ve skutečnosti Komise Spojených států pro bezpečnost zaznamenala v zábavních parcích pouze 51 úmrtí v letech 1987 až 2000. Dnes jsou zranění v zábavních parcích sledována státními a místními vládami a je obtížné je sledovat. Nejnovější čísla pocházejí z průzkumu z roku 2021. Průzkum uvedl 1281 zranění souvisejících s jízdou v sezóně 2021. To bylo asi 3,7 zranění na milion návštěvníků. Zde ale průzkum nezahrnoval úmrtí. A i když jsou tyto incidenty jistě výjimkou, když k ním dojde, jsou děsivé. Zde je seznam 6 nejsmrtelnějších nehod na horské dráze za poslední 2 desetiletí. Divoká kočka, 1997. Pokud jste někdy jeli na horské dráze, znáte nervózní vzrušení, které narůstá, když pomalu stoupáte k vrcholu. Je to takový klid před vzrušující rychlostí, ostrými zatáčkami a 360 stupňovými smyčkami. A teď si představte, jak děsivé by to bylo, kdyby řetěz stáhnoucí vaše vozítko na vrchol selhal a pustil vás tak zpátky dozadu. Přesně to se stalo 20. dubna 1997 v Oklahomě. Toho dne návštěvníci využili speciální akce jedné atrakce, která nabízela jízdu za 25 centů. Oblíbenou atrakcí byla divoká kočka, když jedno z vozů vyjelo na vrchol nejvyššího kopce, zastavilo se a následně selhalo bezpečnostní zařízení, které mělo zabránit sklouznutí dozadu. Vozík sjel o 13,7 metrů zpět po dráze a narazilo do jiného vozu, přičemž vymrštilo 14-letého chlapce, který se stal jedinou obětí. 6 dalších lidí bylo zraněno. Státní vyšetřovatelé nakonec zjistili, že park nahradil plastovou část zařízení něčím, co nebylo schváleno výrobcem. Rodiny obětí žádali odškodnění a nakonec bylo podáno i trestní oznámení. Což je i trochu úsměvné, že rodina žádá o peněžní vyrovnání, jako by peníze mohly vrátit život. Co myslíte? Park byl v roce 2006 nakonec zavřen. Villar Switzer, 1980. Horské dráhy nemusí dosáhnout extrémní výšky nebo rychlosti, aby způsobily smrtelnou nehodu. Vezměte si Villard Switzer, který dosáhl vrcholu ve výšce pouhých 21,3 metrů a dosahoval mizerných 67,6 km za hodinu. Byl tak pomalý, že když byl poprvé vyroben v roce 1976, jeho vozy neměly ani zábrany. K nehodě došlo 29. března 1980, když na jízdu nastupoval dospívající chlapec. Bez varování přijel druhý vlak a narazil do něj. Náraz mladíka odhodil na koleje, kde ho rozjetý vlak rozdrtil. Navíc zde bylo zraněno dalších 8 lidí. Protože druhý vlak porušil několik automatických bezpečnostních systémů, vyšetřovatelé zjistili, že na vině byla elektronika, která narušila chod počítače horské dráhy. Aby atrakce fungovala dále, park nasadil do aut bezpečnostní pásy a jízdu přejmenoval na Whizzer. Přesto jej park nakonec v roce 1988 rozebral. Space Journey 2010. Při nehodě v tomto zábavním parku 6 lidí zemřelo a 10 dalších bylo zraněno. K incidentu došlo na pohybovém simulátoru, který se otáčí, takzvaná centrifuga, která má navodit start rakety. Bylo zde 11 buněk, z nichž každá vezla 4 lidi. Podle prohlášení se stroj náhle zhroutil, přičemž návštěvníci byli uvězněni a 6 lidí to nepřežilo. Prohlášení ale neprozradilo více podrobností a tak není jasné, co nehodu způsobilo. Ale výpovědi svědků naznačují, že stroj ztratil výkon, jedna z buněk se uvolnila, narazila do ostatních a to vedlo k zhroucení celé atrakce. Provozovatelům a úředníkům údajně není jasné, proč se vlastně převrátil. Přidejte k tomu řadu protichůdných svědeckých vysvětlení, naznačujících vše od fyzického selhání zadních sedadel až po požár a následný výbuch. Provozovatelé neposkytli žádné další podrobnosti, kromě toho, že se incident nepodobal ničemu, co se zatím v čínském parku stalo.
Big Thunder 2003. V roce 1979 Disneyland postavil svůj nový Big Thunder s důlním vlakem, důlními šachtami a pouštní krajinou. Incident se stal v roce 2003, kdy část vagónu vykolejila, zabila jednoho jezdce a zranila 10 dalších. Vlak, který se skládá z malé lokomotivy a 5 vozů, které vezou 32 lidí, právě vyšplhal do kopce a do tunelu, kde k nehodě došlo. Z lokomotivy upadlo kolo, zablokovalo jednu z náprav a způsobila, že zadní konec lokomotivy vyskočil a narazil do tunelu. Přední vůz poté narazil do podvozku lokomotivy a zabil jednoho muže, kterého museli z vrku vyprostit záchranáři. Když se prach usadil, lokomotiva vykolejila na vrcholu kopce, zatímco zbývající vozy zůstaly na kolejích a zastavily se ve vzdálenosti 6 až 9 metrů ve spodní části svahu. Vyšetřovatelé později zveřejnili zprávu, v níž viní z nehody pracovníky údržby parku, operátory jízdy a mechanika. Disney se vyrovnal s rodinou muže nezveřejněnou částkou peněz. Fujin Raijin. 5. května 2007 byl v Japonsku Den dětí, ale nikdo neslavil poté, co si nehoda v Osace vyžádala jednoho mrtvého a 19 zraněných. K incidentu došlo při jízdě na horské dráze Fujin Raijin 2 v zábavním parku, kde byl poprvé postaven pro mezinárodní výstavu v roce 1970. Konstrukce dráhy vyžadovala, aby jezdci stáli po celé trati dlouhé 1050 metrů, kde vozíky dosahovaly rychlosti až 75 km za hodinu. Všechno vypadalo normálně, když 20 cestujících nastoupila do Fujin Raijin 2 brzy odpoledne. Horská dráha byla více než v polovině, když náhle druhý vůz vykolejil a dramaticky se naklonil doleva směrem k zábradlí. To se stalo osudným jedné mladé ženě, která narazila hlavou do zábradlí, když se vlak s řevem řídil po kolejích. Dráha pokračovala a vydávala strašlivé škrábání, než se konečně zastavila o 300 metrů později. Podle provozovatele Expolandu za nehodu mohla prasklá osa kola. Problém mohl být zachycen během roční údržby, ale tyto opravy se v roce 2007 nestaly. Park tvrdil, že nemá dostatek pracovního prostoru na rozebrání a kontrolu vozů. Expolent byl tak uzavřen v roce 2009 kvůli dluhu 1,6 miliardy jenů z velké části díky klesajícímu prodeji vstupenek v důsledku nehody. Top Scan 2005. V roce 2005 byla žena, která nebyla řádně zajištěna na svém sedadle, vymrštěna nejméně 7,6 metrů od atrakce Top Scan a zabita. Populární zábavní park na Long Island s názvem Adventureland měl skvělý bezpečnostní rekord po dobu 43 let, ale pouze až do roku 2005. Nejprve byla osudnou pro zaměstnankyni parku, která byla zabita dětskou horskou dráhou zvanou Ladybug, a o několik dní později byla ze sedadla vymrštěna jezdkyně na Top Scan při nehodě, která vyústila v její smrt. Očití svědci naznačili, že žena nebyla řádně zajištěna na svém sedadle, protože byla vymrštěna přímo nahoru. Letěla nejméně 7,6 metrů vzduchem přes plot parku a dopadla na auto na parkovišti. Top Scan, který připomíná větrný mlýn, nebyl dříve zapojen do žádného bezpečnostního incidentu, ale podle vyšetřování zjistili, že bezpečnostní postroj nebyl zajištěn nebo prostě nefungoval. A to by bylo pro dnešek vše. Také rádi jezdíte na horské dráze? Nebo chodíte do zábavních parků? Jaký z toho máte pocit? Věříte tomu vždy? Nebo jste někdy na pochybách? Napadlo vás někdy, že by to mohlo být nebezpečné? Dejte nám vědět do komentáře. Mějte se hezky a těším se zase příště.